Jo, takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. No, jenom si to nastavím. Já jsem Resox a dneska jsme na serveru Quaplay, IP máte v popisku. A zahrajeme si minihru, která se nazývá... která se nazývá Bed Wars. Mě to úplně vypadlo, omlouvám se. Takže, no, teď chvíli počkáme. Jenom se podívám, jestli s někým jsem zatím, s někým nejsem, nevadí. Počkáme. Zvolíme mapu, já si dám třeba Forest, to je dobrá mapa. Tak. A počkáme si. Ach jo, tak už nám to začíná. A první co uděláme, no, půjdeme na bronzi samozřejmě. On se odpoví samozřejmě. Ne, neodpoví, dobrý. Tak jo. No, už máme nějaký ty bloky, tak postavím. Do bezstavy postel, to je hlavní. Tak, takhle. Ještě tady takhle. A tady takhle. Dobře stavíme. Ať máme tak trochu chráněnou. Tak a můžeme se stavit doprostřed. Takže takto. Kopíme si bloky. Půjdeme si teď koupit meč, ať můžeme mečem zabíjet. Tak si chvíli tady počkáme. A půjdeme hned i rašovat. Takže. Tak a jdeme rašovat. Moje taktika, rašovat. Jinak omlouvám se za lagy a omlouvám se za... Tyjo, teď jsem myslel, že zemřu. Podle mě je zapnutý, nejsem si jistý. Ale není podle mě. OK. Nevadí. Takto. OK, tak teď jsme to trochu podělali. Nevadí. Kam se to chce, jsem to chtěl. Hej, tak ten je zapnutý. Jasně. Ty vo, další socka zapnutá. Hej, tak to je pak pěkný zasranej noob. Fakt blbecek s hackama, jako kytík to napíšeme, tak. Oh shit, už po nás střílej, no jasně. Pořitě. OK, tak teď jsem neměl zrovna v ruce meč, nevadí. Dobrý. Ach jo, tady ten díl bude fakt pošahanej podle mě, protože vůbec nic neumím. A jen se tady strapňu. Takže se vám fakt omlouvám. Nevadí. Tak jo. Jasně, čekej na ironech, mě to nevadí. Teď musíme shiftovat, protože to je fakt buzerant, vole, s hekama. Jako omlouvám se za vulgarismus, ale fakt je to smrt. OK, tak se postavíme nahoru. A půjdeme na ty jelouny, já jim vyhubím, vole, i zabiju.
Mé PvP skilly jsou dobré. Jo! Hej, tak to ne. Hej, tak to GG, hej. Pojď. Hej, tak teď si to dáváme. Ej, kámo, takhle rád jsem nebyl posledních 2 měsíce, nějak tak. Tak teď jsem neskutečně, ale opravdu neskutečně rád, protože... Hej, tak to ale fakt ne. On byl zapnutý, tam jste to mohli vidět, kámo, a já ho dal vlastně... Ne, nebyl zapnutý, já fakt nevím, ale... takže jsme zabili jedny. Teď bychom mohli jít na red. Teď napíšeme, jdeme red, Rus, jdeme. Bereme, samozřejmě. Jdeme zase, napíšeme. Dobrý. Tak to bylo easy. Aha, on je jenom jeden. Jo, vlastně, hej, kámo, ten je u těch. U Yellow. Tak už není. OK. Fuck. No jasně, další kydík Green Sky. Ne, kydík, samozřejmě. Lol, my jsme posledního, hej, tak to ne. OK, musím si udělat po už několik Jak si koupíme tady ten kompáč? Takhle. OK, a budeme teda zkusit někoho vyrašovat. Jsem teda fakt jako zvědavej. Hele, ty greeny už mě fakt nasrali. Jo, hej, tak to nekecej.
OK, hej tak, kámo, bez skitu jsme to vyhráli. Kolik? OK, druhý místo z nás, zabíjení. No, nevadí, protože fakt bezva hra. Já vám děkuji za sklídnutí, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a jinak hraju na svém varzáckém účtu, protože mi teď Origo náhle se mi nejde spustit, prostě asi nechce hrát. No nevadí, příště už budou snad na Origu, budeme hrát na Hypixelu a tak dále. No nic, takže já se s váma loučím a čus.